Hello, vítám vás u dalšího dílu s mapou, kdy se snažíme dostat až do nakonec. A dneska jsem tu s Galenem. Čau té lidičky. Gunrem. Čus. Trájem. Čau. A Majkoem. Nazdar. A budem pokračovat v této mapě. No, v tomhle dílu je nás vlastně stejně jako minule, akorát, že jsou tu nějaký lidi jiný. A doufám, že v příštím díle zas budou ty, co byli v tom prvním. Takže začneme asi sbírat jídla, ne? No, máte jídlo? Někdo? Haló? Já mám jeden steak, pečenej, pak... To chce chleba. Střelí to vyběří a... Já to dám pálit. Dobře, já jdu zatím pokosit nějaký ovce na postele. Tadle ten druh. A... Majko, poděl se s trájem. Ještě pak zabiju nějaký prasata. Jo, a v tom minulém, po minulém díle jsme trošku upravili barák. A... Ještě jsme si trošku zlepšili ty políčka a podobně. Umře, zvířata zabíjet? Ovce ne. Zabíjet ovce ne, ale prase, no nevím, jestli zabíjet prasata. Protože ty bys ale si... to budeme dneska dělat, oši. Už je mrtvý prase. Teď budeme schánět, dneska půjdeme asi, doděláme barák a půjdeme dolovat. No potom. Jo, dobré. Těžit. Máš jídlo, Homre? Já mám jídlo, já mám jídlo. Nemám, ale mám dva steaky. Ale pohlám brezy. Díky, teď už mám dva steaky, ano. Kde jsou? What the fuck? Jasně. Máme dřevo. Ježiš, já jsem se mohl nechat zabít, že jo? Dalečeně. Celý den jsem tady sám a najednou sem leze celá rodina. Že jo? Musím vyhazovat. To znám. Zemínku, more. Tak si když tak vypínej mikrák. Vypínám. Jsi to musel neslyšet, jak jsem ho vyhnal bráchu. Doufám, že tady zase nebudou creepři u tý zahrádky dole pod barákem, jako to by... To bylo fakt nemilý. Jak minulé, to bylo hodně docela špatný. Ne, vůbec neviděl. Co to bylo? Hej, já skáču. Skákat nebo co? Já jsem neskákal, já jsem prostě šel a najednou mě něco zabilo. Co to bylo? To ne je Homer. To ne je Homer, no, to ale čakere. Fakt, já si tady skáču, to si pískám nějakou básničku. V duchu. A najednou hit. Mám něčí méč, asi tvůj, jo, co? Jo, máš tady moje věci, tak mi to všechno název, co jsi tady sebral. Jo a... tam ty nový, jak přišli tenhle ten díl, tak běžte do baráku. Mám nějaký lagy. To se byla možná moje, to je jedno. Jste v baráku, ty co ten, teď co přišli tenhle díl? Jo, já jo. Já vám hodím nějaký věci. Dobré. Já si ho posvět postel, já myslím, že ji nemám. Počkej se, ale Homre, já si dám jenom relok, jo? Jako na minu. Jo. To mi nemusí. Hej Homre, hoď mi jednu cedulku, prosím tě. Jestli tam... Mhm. Máš dvě, že jo? Já cedulky mám tři. Tak si jeme. Ach jo, on mi vzal to železo. Jsem rychlý. Tak jmenu, ať prostě. Já jim chci udělat věci, víš. Díky. Ok. Tak. Vážně. Aha. Já jdu se projít zatím, něco ulovit. Jste dva, jo? Ale máme, jo. Tak už pojďte ke mně, rychle, já už nemám místo v inventu. Ale máme dřevo, nebo jo, mám na kutat jít? Dřevo, no můžeš jít, čím víc dřeva, tím líp. No, takže Majko. OK, a sekiru. Hej, Majko. Na. Sakra. Já si pro ty věci pak skočím. Tu kytku jsem ti nechtěl házet, to nevadí. Dík. A traj. Traj.
Na? No. Počkej. Jo, a sekírka. Jo, počkej, sekírku tu... Ty jdeš na dřevo? No. Zpět. Mako, vrať mi. Potřebujeme dvě postely. Na... Jo, já mám ještě jednu postel u sebe, takže dobrý, už máme komplet. Ej, Mako, vrať tu. No já jsem ještě taky trošku nachcípanej. Homre, sprejmaník přišel. Děkuju. Takže jsem teď chvilku netočil. No. A jo. Jsem na dřevo, jo, Homre. Majko, teď se mi brát moji sekru. A dělej, postel, blbá jedna. No dobrý, to je úplně jedna, jak bude. Máš jí obráceně. Jaký dál obráceně. Ty vyrábím jídlo na to, na příští díl. A mě nejde procházet dveřima. Takže pro mě. No ne, tak, to bych se hádal. Ne, hádej se tak. My všichni víme, že to je pro mě. Nikale ne, nevidím pro kote. Je, postel pro mě, jo. To si nemusel. To je pro mě. Menší traple. Máme menší traple, nemůžeme projít dveřma. Dveřma, proč nemůžeš projít dveřma? Jo, počkej, už vím. On i z Tixích má buglou tu čestku už. oni už jsou buglí snad všechny, ne? A počkej. Ne. Takže jedna. Dva, tři. Čtyři. Jich zatím bugle šest. A ještě. Tak já zkusím zabugovat další. Čtyři. No. Dej ty vole, oni se nechtějí. Ne, nebuguj. To. Vypadá to fakt. Ty vole, jak to, že mě můžeš hitnout na jedné straně, kde už dávno nejsem. Ser na to, nevím, ale... Já to příští díl to asi zkusíme přes TSK, protože na tom Skypeu to furt nějak padá, nevím proč. To je ono. Já jdu kopat. Já taky, dej to nejdu. Kdo má můj železný krumpáč? Tam je železný krumpáč, já mám kamenej. Tak jo, jdeme do tý, do toho dolu. Tak já jdu s váma, počkejte, já jdu tam jenom stromek. Chcelo to zásobit nějaký dřevo do toho dolu. Hej ty boho, já nevidím vůbec. Neskáče, víš, jak to pak dopadá. Do kterýho dolů? Já jsem našel nějaký a ten asi není on. Hej, tak počkejte na nás. A zabijte, já nejsem fanoušek videí všech, hodně ne, těch, kde hraju někdo jiný. Než já. Hele, něco, co vypadá jak Enderman. Zabijte Endermany hlavně. Něco, co vypadá jak Enderman a specem. To je náš cíl, zabijet Endermany. Předejte, kam dává dřeva a tady. Bože můj, proč mám... Imrichu, jsem ti v patách. Proč mám takovou FTS? To bych měl přidat, ještě mě znásilní. Teď ti tak trošku skákal Skype, jsem slyšel každý třetí písmeno. Homrovi, já taky, že jo? Ej, já taky. Homr nemůže mluvit. Ne, ty nemluv s tou jivou zvinou, když to zapíš. Ahoj. Jste mě podkopali. Vidím. Bylo by super, kdybychom našli dia, co? Ale nepoužívejte žádný modičí, ty pánové. Tak jako, teď jsem chtěl říct, že si stáhnu X-ray a najdu, co chci. No to ne, to si ani zombík. Neskouši. A já mám negedne... Homer, ty jsi... Ty bys mě chtěl nařknout z toho, že já bych někdy měl pru, když to hlídám lidi, jestli nemají nějaký skovaný truhly. Blitz na to totiž kašlal. Nejlepší to je pod vodou. To je nejhorší právě. Náhodou to byl dobrý admin. Mě nezabavil jednou plnou truhlu diabloků. Že jo. Blitz? No. On o ní nevěděl vůbec. Počkej, on tam vlastně není, proč tam vůbec není? Proč ho vykopl? Protože nevím.
Protože přestal hrát Minecraft, myslím, no. Podal mě měl taky Tyjo, jak já jsem si myslel, jak je tohle to velká jeskyně a ona je malá. Pojď do prdele takových creeperů. No o creeperech na jiném mluv, ty vole. Tak umr, nepůjdem tam dolů, nebo tam jste byli. Já tě zachráním! Ty si odbouchneš creepera. Ti radil. Já bouchám creepery jenom v podzemí, oni mi pomáhají těžit. Jo a maso, co nej, zkuste většinou vypálit, jo, předtím než ho sníte. Ať já pálím všechno. Ať neplejtváme tím masem. Já jdu dolů. Zavírejte ty dveře u toho baráku. Mě padnul enchantlej luk, pánové. Enchantlej? Vážně, dámo. Jo, si léna. Zlukostřelců padá. A tady to bude lítat, a tady to bude lítat, a tady to bude lítat. Teď jsem tě slyšel třikrát. Říkal jste jednu nebo kolikrát? Asi čtyřikrát, ale to je jedno. Jo, to bylo. Au, já bych odbouchl všechny creepery, co jsem mohl. To nedělej. Hlavně ne u našeho baráku. To bylo zase co? Ale zesadu, vole, posane, kompromisní, vole, ruká, to si tak rád odločí. Vidím Endermana, ale nebojím se ho. Mám jenom ten, Cobble Sword. To dá. Teď kolem mě někdo spadl. Ne. Mám dva mapu srdíčka a je u mě Endman. Ignore. Tak už vím, kdo koně mu spadl. Creeper ti pomohl? Tere, Gunnere, pojď mi hlapnout s Endermanem. Počkej, mám málo Hungry Badu, by mě zabil. A kde jste kdo? Já jsem v podzemí nikde. A kde je ten Enderman? Kde je ten Ender cikán? Já na něj jdu. Černá čorka, další creeper, výborně. Nekoukejte mu do očí! Jsou perla, dej jsem tu perlu. Dej dobře, dej do té truhly se železem. Ender čorky to jsou. A. Ender čorky. Mám ender perlu. Dobře, tak, čorky, tak, hele. Kam ender, Gunnere, kam? Já se tvrdnu. Gunnere, ty zabijej ty ender čorky a... Ne, já chci těžit. Mám no, já těžím. No tak někdo zabíjej, nebo zabijte někdo ender čorky. Já hledám. Všichni dělat všechno. Já už mám přes tak uhlí brumy, takže já. Jo, tak těžte a hlavně hledejte uhlí, no a teda uhlí. Železo a především dia. Humbra, čekej. Stůj. Do prčic, já nemám heal. Oprčic. Nemá někdo jídlo. Já budu muset sníst to, co mám u sebe. Jsem za tebou. Já jsem vypaloval. Peci jsem vypaloval. Čikna, myslím. Ne, dejte ho, bolí. Ne, myslím, že mi pomohla. Aj. Hele, Imrichu, já ti chtěl hodit i tu perlu, ale na to jsem zapomněl. Ty jsi mi něco házel? Umri, Imrich, to nevíte. No, jídlo. Ty jsi ho nevzal. Gunnere. Jenom. Já mám nějaký FPS. Gunnere, ty máš taky hodně rád creepery, co? To. No, oni mě zbožňují úplně. To jo, oni se k tebe vždycky přitulí, veď, jo, a pak udělaj. Jo, zavděj moje tři oči. kde máš ty oči? Pak já mám sprásk. Se ke mně vždycky přitulí a pak začne jakože se třást, aby mě zahřál, víš, pořádně. A pak bouchne, veď. Počkej, ty jsi měl, sešli a pavouk. Pomoc. Jsi si jistý, že jsi mi házel ty oči? Já jsem si jistý, že jsem... Pomoc, zdušel mi mé. Zdušel mi mé. Jo, hodil jsem ti trošku masa. I have gold. Já tu teď na chvilku pauznu a hned jsme zpátky. No, tak jsem zpátky a pokračujem. A takže natěžili jste někdo něco? Já taky. Já trochu. Já vidím Endermana. A Skeletona. A druhého Skeletona. A Creepera. Ha, a máte smůlu, to je moje postel. A to nikoho nezajímá, co vidí. A jsem mrtvý. No jo, o tom Creeperovi jsi něco říkal, no to máš pravdu. No. Než bouchnul, byl můj nejlepší. Lepší kamarád. Já mám taky tě zahřává jako Gunnera.
a dáváme jistotu, že nejsme... On jako plyn, víš. Pec. Hej, Mrichu, kam jsi šel? Stavím střechu, teda snažím se jich dostavit. Jo, aha. Já mám ráda creepryna, hej. Úplně. Já taky, kde je? Omer v příštím díle tady bude i Černý už ne. Já vím, ten už nebyl v tomhle tom, ale on přišel až teď. Hlavně mu nepište, že hrajeme. Ještě byste se přisral. Nemohl, protože je teďkon stejně jenom na 5 slotů ten server. Al. Ne, se připojit. Třeba na Hamaši to jde, když tam máš na 100 lidi, tak se ještě můžou připojovat lidi dál. Já vím, akorát, že tenhle ten server je na 5 slotů. Pojďte sem, mám chunkyror. Jdeme bo... Kde seš? Počkej, já se tě k sobě portnu. Bože můj, já ztratil na děsi. God. Neportuj mě, ne? Neboj, nejsem chunk erroru. Nikdo se neportuje. Já tady taky mám chunk error. Vidíš ten můj chunk error? Jo, vidím a moc dobře. A je moc hezký, že jo? No, takový kostičko. Se mi to vedlo takhle hezky vytěžit. Takový kostičkovaný chunk error. Gunnere! Co je? Fuck! Nemá někdo kosti? Vodza! Já umírám! No, to je ochránka osoby. Asi touží. Já nemám svůj super meč. Ani neskoušejte mlátit mýho psa. Jmenuje se Azor a jsou mu... Ne, teď už to je můj pes. Což se hádat? A jsou... A je mu 100 let. Lidičky, poradněte mi někdo. Lidičky nikdo neportujte, to bude rád. Iskej. Hej, sakra, já jsem obnulem zmáčkla F1. Mě zabil Enderman. Vidíš. Kecej. Kecám, no ale nekecám. Gunnere, ty máš rád ty Endermany, jdeš mi to nazve zabít. Já je rád nemám, oni jsou černí. Rasista. Já se za to nestydím. Já jsem za tím hospodům. Když tak člověk se nemá stydět za svý vyznání, to je jako, že seš ten u Usama Bin Laden, tak se taky za to nestydíš, ne? A nebo Hitler. A někdo jo. Ty nácku jeden hrůst. Homre! Pes je na svobodě před barákem. Kdo? Jakého pes byl před svoboděn? Můj pes ne, to by do mě někdo musel bouchnout. Že to nahoře ten pes není, Gunnera. Hej ty more, to je můj pes, pojď za mnou. Azore, to není můj. Co? Omg. No já jdu asi dotěžit, natěžit nějaký dřevo. Hnědý, přišel Černý. No a já... Gunnere! Co? Pojď mě z toho chunk erroru, pane bože! Hele, kdo se tam připojil, že je fůl? Číny. Dostal jsem se z toho! Epický. Hej, Homre! Hej, mě někdo ukradl psa, který cigán. Přiznejte se. Hej, Homre! No, právě já tam nejsem. Okikni. Gunnere, kde je barák? Ty jsi mě pojednou... Pekám to pryč. Já tě portnul k svýmu tomu... Hej, Homre! No, hej ty vole, tady ten creeper. A on mě chce zahřát hodně. Hej ty vole, on udělal díru jak atomová bomba. Jak je drná elektrána na Tekitu? Na Tekitu jsem nebyl. Ne? Tak se s váma dneska učíme. Čau.